Klub důchodců v Bystřici oslavil 50 let od svého založení. V pátek 10. března se jeho členové sešli, aby si připomněli toto kulaté výročí, zhodnotili uplynulý rok a představili další plány. Více než 100 členů Bystřického klubu důchodců se sešlo v sále restaurace v centru obce. Většina z nich je z Bystřice, Nýtku, ale i okolních obcí. Dnešní programem je výroční členská schůze a my také oslavujeme 50 let vzniku našeho klubu. Ten klub byl založený při místním národním výboru napřed v Třinci, pak teprve se transformoval do Bystřice, takže tak nějak pomaličku jsme se tady dali to. Zpočátku jsme byli v požární zbrojnici, kde jsme měli nějaké takové sídlo. Později duchovci hodně pracovali v akci Z, aby se postavila nová budova Národního výboru. Potom se stalo to, že duchovci získali klubovnu po bývalé knihovně, pak jsme byli v polské škole, no a dneska jsme v domu s pečovatelskou službou a já myslím, že nás potkalo velké štěstí, protože tam je výborná paní ředitelka, máme se tam dobře, starají se o nás dobře, my se taky staráme o ně, takže je nám tam dobře. Bystřický klub důchodců spolupracuje s dvěmi hlavními partnerskými obcemi, Bystřicí a Nýtkem. Je to super, že seniori se schází, že mají vlastně kde sdělit si svoje zážitky, podpořit své zájmy. Spolupráce mezi obcí Nýtek a klubem důchodců je, myslím, každoročně na velmi dobré úrovni. Letos jsme tak, jak každým rokem schvalovali dotaci pro klub důchodců do Bystřice. Náš klub důchodců, respektive jeho členové, to je oheň, to je erupce, to je tu a tam doslova zemětřesení, energie a my jsme za to moc rádi, protože to je to, nač sázíme a my sázíme na tu myšlenku, krásnou myšlenku aktivního stáří. Činnost našeho klubu důchodců je naplňována různými aktivitami. Já jsem měl možnost v loňském roce některé tyto aktivity navštívit. Strašně dlouze budu vzpomínat a rád zdůrazňuji vzpomínat v dobrém na zájezd do Polhory. Jsou to věci, které člověka utvrzují v tom, že těch pár korun, které věnujeme na celoroční činnost, se nám mnohonásobně vrátí, protože naši důchodci jeví zájem o sebevzdělání, o poznávání dalších neznámých věcí a to je úžasné. Prostě ta univerzita třetího věku každým coulem, všemi směry a já pevně doufám, že i to, co dnes dívá uvidí, to znamená takovou novou formu výroční schůze, nebo chcete-li valné hromady v podání našeho pana předsedy, to je taky signál k tomu, že navzdory tomu, že se jedná o důchodce, tak je to spolek, který se dere k životu. Dostáváme dotace, jak z obecního úřadu Bystřice, tak z obecního úřadu v Nýtku. Dále ten klub důchodců Třineckých železáren, tak do jsme členy, také přispívá pro svoje členy, takže děláme zájezdy hlavně, pak děláme nějaké takové posezení, kulturní vložky, spolupracujeme s domem pečovatelské služby, kde oni také dělají kulturní akce. No a naše obce, jak Nýtek, tak Bystřice mají hodně kulturní aktivit, nebo tak se společně potom zúčastňujeme těch kulturních aktivit, které jsou v Bystřice dneska má těch 600 roku, tak budeme mít den obce, kde by to mělo vyvrcholit a kde bychom se také měli podílet se svým stánkem a starat se o svoje členy. Když se někdo dostane do důchodu, třeba do invalidního nebo tak přijde k nám a může nás navštěvovat, takže omezení žádné nemáme. Velký zájem je o zájezdy na různá místa. Po covidu uspořádali i 3 za rok. Ještě se snažíme vyhledávat naše rodáky. Od jedné naší členky, syn je takovým správcem Lobkovického paláce na Pražském radě, tak taky jsme ho tam navštívili. A takové různé akce děláme, aby ti důchodci se měli tím pobavit. Mark Twain říkal, že když člověk stárne, tak se nepřestává bavit, ale stárne, když se přestává bavit. Přejeme bystřickým důchodcům, aby se bavili co nejvíc a stárli co nejméně. V sobotu 11. března uspořádali členové z volejbalu Prašivá mezinárodní turnaj smíšených družstev, který se jmenoval Po našimu. Zázemí měli hráči ve velké tělocvičně základní školy.
Na druhý ročník turnaje se sjeli hráči z oddílů z celého regionu a také z Polska. Dohromady se jim podařilo vytvořit 10 šestičlenných týmů. Adam Stria je pořadatel s týmem Prašivá a vlastně hraje se tady hodně pro zábavu, takže na začátku jsou vlastně nalosovány týmy, to znamená, vidíte tady 10 barev, 10 družstev a postupně se vlastně losují dámy, nahrávačky a tak dále, až po ty největší bouchače, jak se říká. Takže nikdy nevíte, s kým hrajete, to je úplně super. Hrajeme vlastně z 10 družství, minulý rok jsme začínali s 6 družství, to znamená 36 hráčů, takže jsme rozšířili. No a je to tady hodně zajímavé, protože vlastně nejmladší hráč má 13 let a nejstarší má 77. Pořadatelé se snažili namixovat týmy tak, aby v každém byly vždy 3 ženy a 3 muži a poměry sil tak byly vyrovnané. Rozočí si mezi sebou dělali hráči navzájem a k dobrému výhledu jim posloužili školní cvičební pomůcky. Hrálo se na 2 sety do 20 a pokud se muselo rozhodnout třetím setem, tak ten byl zkrácený na 15. Systém hry je vlastně, že jsou 2 skupiny po 5 a pak první proti sobě, druzí proti sobě, třetí a tak dále až do toho vlastně 10. místa. Takže máme tady Poláky, máme tady Bohumín, Třanovice, máme tu družstvo Zakolíbu, Vendryni, Paseky nahoře, takže se to tady sjíždí, tak se prostě navzájem zveme na různé turnaje, takže tak, jak se máme rádi a tady spolu trávíme čas. V bystřické tělocvičně to tak hrálo barvičkami. Týmy byly téměř ve všech barvách, na které si jen vzpomenete. Domácí hráči se mohli navíc pochlubit kvalitním sportovním zázemím, které mají jak během venkovní sezóny, kdy mají v Bystřici k dispozici hned 2 volejbalové pískové hřiště, tak tím, co nabízí obec během nepříznivého počasí. Jak jste spokojený s dnešním turnajem? Super nalada, super hra, jako super lidi. Všechno bylo dobré, nikdo se nezranil hlavně a dobře jsme si zahrali. No, je to lepší, než někde vyjíždět, jako je to tady doma, za zemi je nejlepší, že? Doma se hraje nejlíp. Úroveň je taková střední, ale myslím, že trošku lepší střední úroveň. Jo. Máš tady hodně týmu, hrajete hodně zápasů, tak jak je to pro vás náročné? Náročné to není, máme pauzy mezi hrama, takže to je v pohodě, dá se to stíhat. Zkušenosti hráčů byly na bystřickém turnaji opravdu pestré. Navíc málo kdo by podle výkonu během jednotlivých utkání typoval volejbalistům jejich skutečný věk. Je to výborný turnaj. Díky Adamovi Striovi, který to tady pořádá. Já si myslím, že tak do 2 do 3 let to bude nejlepší turnaj v kraji. Jaká je pak tady ta úroveň hráčů? No, je různá, jako jsou tu hráči od amatérů až po ty, co hrají závodně. Viděl jsem tu hráče, kteří hrajou momentálně krajský přebor a jsou tu i bývalí hráči, co hrali ligu. Pro vás, jak jsou nároční spoluhráči? No, tak jo, jako jsou náročnější, musím o to více trénovat, abych s nima mohl zahrát. Pro mě je to vždycky takové příjemné, když si na mě vzpomenou a pozvou mě tady. Je to super, akorát jsem tu poprvé, takže moc zatím nevím, jak to funguje. Jaké je to pak pro tebe, když jsi nejmladší hrát s těmi matadory dospělými? Jak se k tobě chovají? Hele, jako ze začátku jsem se nejdřív bala, že to bude jakože těžké, že si s nima nebudu rozumět a takhle, ale myslím si, že mě vzali v pohodě a že se s nima rozumím. Jaká je pak ta dospělá hra oproti té juniorské? Jakože je to určitě jiné, ale jako jo, je to fajn. Sice jsou to bomby a bojím se někdy, ale je to fajn. Organizátoři z volejbalu Prašivá nechali pro 3 nejlepší týmy vyrobit dřevěné poháry, na kterých byl nejen název turnaje a datum, kdy se uskutečnil, ale také logo oddílu. Po celodenních zápasech na 3. místě skončil tým modrých, který porazil po 3 setech o 1 míč hráče v oranžovém. O vítězství se pak utkali žlutí proti fialovým a i tady se hrálo na 3 sety. Úspěšnější byl nakonec žlutý tým, který vyhrál celý turnaj a fialovým patřilo 2. místo. Ve čtvrtek 23. března v 18 hodin a 5 minut bude v Muziku beseda s Arturem F. Snigonem. Neobyčejný člověk, který má velké srdce. Má rád zdejší region a jeho tradice, ale není mu lhostejný osud slonů a přírody ve střední Africe. Těšit se můžete nejen na jeho poutavé vyprávění o slonech. Součástí bude také krátký film o jeho aktivitách v Africe.
Dům dětí a mládeže Bystřice už nabízí zájemcům program na letní prázdniny, a to příměstské tábory a soustředění. Na každý týden je připravena aktivita s jinou tématikou. Zájemci se mohou přihlašovat od 1. března online na ddmbystrice.iddm.cz a kapacita jednotlivých turnusů je omezena, tak neváhejte a vyberte si neobyčejný program na léto. Na začátek prázdnin je pak pro zájemce připravený pobytový tábor v horském hotelu Kozubová, který bude od 10. do 16. července. Tábor pro všechny kluky a holky, kteří se těší na něco nového a nepředvídatelného, se špetkou strategie k tomu. Na děti čeká týden plný zábavných her, soutěží a dobrodružství. I na tuto událost se můžete přihlašovat online. Bystřický report je u konce. Mějte se hezky, užívejte si pěkného počasí a naviděnou.